Představ si, že se potřebuješ soustředit na nějakou náročnou práci, zajímavou konverzaci nebo třeba trénink a někdo by k tobě přišel a každých pár minut by ti klepal na ramen a udělal by to třeba 180krát za den. Kámo, prosím, nech to. Protože přesně tohle dělá náš telefon. Průměrný člověk generace Z dostane totiž denně 180 oznámení a u teenagerů je to dokonce kolem 240. Tohleto neustálé vyrušování vede k tomu, že nejsme schopní udržet pozornost nad něčím, co by ještě před pár lety bylo extrémně zábavný a zajímavý. Prostě mizí naše schopnost se soustředit, jít do hloubky a kreativně něco tvořit. Z nudy vždycky vznikaly ty nejlepší nápady našeho lidstva. Ale ten problém je, že dneska už se skoro nikdo nikdy nenutí. Takže můžeš zkusit Pardon. Zvážit to, jestli všechny ty notifikace jsou fakt životně důležitý a pokud se chceš fakt soustředit na něco, na čem ti záleží, tak nejlepší je si dát mobil úplně do jiné místnosti, nebo aspoň tak, abys na ní neviděl. Protože dokázaný, že už jenom mobil položený displejem dolů ve tvém zorném poli zhoršuje schopnost se soustředit.